Magnesia Litera, nominace. Tereza Vostradovská, Hravouka. Myška se rozhodne prozkoumat a popsat okolí své nory, les, rybník i zahradu. Píše a kreslí encyklopedii pro tetičky z města. Sbírá listy, sází semena, chytá hmyz, skládá herbář a co může to ochutná. Kniha plná obrazových dvou stran skvěle funguje jako hravá učebnice přírodopisu. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna.